poslední červencovou sobotu se v obci Podlesí konal další ročník triatlonové soutěže pod názvem Brdonoš. V dopoledních hodinách probíhala soutěž dětí a odpoledne byla odstartována soutěž dospělých borců. Více nám o tom všem prozradil jeden z organizátorů soutěže. Jsme v Podlesí a tady se koná opět další ročník Brdonoše. Pojďme prozradit něco o tom letošním. Tak letošní ročník po té roční odmlce povinné, bohužel, teda musím říct, máme obrovskou radost, že letos jsme mohli uskutečnit další ročník dětského duatlonu, to už byl 8. ročník, no a 13. ročník terénního triatlonu pro dospěláky, fantastická zábava. Pojďme říct něco o trati, byla stejná jako ty předešlé ročníky, anebo se trochu pozměnila? Tak my už jsme vyhlášeni tím, že vždycky něco buď přidáme, ubereme. Letos zase o malinko jsme změnili trať, přidali jsme jeden brod, no a v takovém tom nebezpečném sjezdu, který tady je, tak ten jsme malinko pozměnili, snažili jsme se spíš závodníky zbrzdit, ale hlavně nám šlo o tu bezpečnost, takže malinko se určitě změnilo. Pro ty, kteří tento závod neznají, pojďme jenom popsat vlastně, z jakých těch disciplín se skládá a jak to probíhá. Terénní triatlon Brdonoš, tak jak je standardem v triatlonu, je to terénní triatlon, kdy začínáme 250 metry plavání, jdeme pak do cyklistického okruhu terénní kola, ten má pro ženy 16 km délku, pro muže 20, štafety taktéž 20, no a zbývá jim už potom 3 km krásného běhu tady v tom prostředí našem. Všichni soutěžící startovali závod společně a tak si během závodu ostřílení borci nahnali značný náskok. Nejrychleji celou trať zdolal závodník z Březnice Jiří Zárybnický, který protnul cíl jako první. No, koukám jako blázen, popravdě řečeno, protože jsem nejstarší v nejvíc obsazené kategorii a jsem absolutní neplavec, jako, takže jsem to nějak tak odouškoval, no ale tady rozhoduje to kolo a v tom se cítím silnej, takže dobrý, pak už jsem to nějak doběh. Co ta tráť, jak vám vyhovovala? Ale jo, tak není tady nic náročného, nic technického, prostě letí se start cíl, prostě full gas. Není jako kde zpomalit, kde něco řešit, prostě jet. Jakou máte vlastně z těch tří disciplín nejraději, plavání, běh nebo kolo? Jednoznačně kolo. Já prostě nemůžu plavat, mám háj rameno. Běhat jsem byl poprvé před týdnem, když jsem se dozvěděl, že se mi rozpadla štafeta, že jsem se rozhodl, že to poběžím celý. Takže kolo, jednoznačně kolo, nejlepší. Mám tady druhého muže nejrychlejšího na Brdonoši, tak se zeptám, jaká byla trať, jak se vám běželo, co na to říkáte? Trať byla skvělá, jako vždycky, zábavná, spoustu skoků, super, skvělý, zábavný. Běželo se mi hrozně, chtělo by to delší to koupání, ještě více vykoupat před tím kolem, no, ale paráda. Jakou z těch tří disciplín máte nejraději, kolo, běh nebo plavání? Mě vyhovují všechny, ve všech jsem stejně špatný a vyhovují jim všechny. Z žen celou trať zvládla nejrychleji a s velkým náskokem závodnice Jana Lanemajer. Tak běžecká trať byla jednoduchá, ale já běhat neumím. Cyklistika byla náročná, sjezdy byly náročný a jinak jsem si dojela pro ty hodinky, které jsem chtěla. Jakou máte z těch tří disciplín asi nejraději? Plavání, běh nebo kolo? Vždycky kolo, všude. Nejrychlejší štafetou, která zdolala celou trať, bylo smíšené družstvo pod názvem Triathlon Team Příbram. Jako třetí v pořadí štafet doběhlo družstvo s velkou diváckou podporou nazvané Fanda a jeho banda. Tak v cíli už je i Fanda a jeho banda, tak se zeptám, jaká byla trať, jak se vám běželo, jelo, plavalo a tak různě. No, já si myslím, že všichni odvedli takový ten správný výkon. Musím hlavně vyzvednout plavce a běžce. Já byl trošku slabší, no ale snad se to ještě další roky zlepší. Přijedete příště? Jsme tady každý ročník, žádný jsme nevynechali a příště to asi vyhrajeme. Tak to byl Fanda a jeho banda. Tak mám tady dalšího borce, který už je v cíli. Zeptám se, jaká byla trať, jak se vám běželo, jelo, plavalo. Povejte nám. Řekl bych, že letos byla trať lepší na kolo než jindy, mě teda vyhovovala víc. A nebylo takový horko, jako bývá. Zeptám se i vás, jaký z těch tří disciplín máte nejraději? Kolo, plavání, běh? Asi plavání. Plavání bych ocenil další, kolo klidně kratší vzdálenost. Tady je to bohužel o tom kole, takže. Pánové, vy jste teď doběhli, tak jaká byla trať, jak se vám letošní Brdonoš líbil? Tak my jsme tady úplně poprvé, pro mě je to teda asi triatlon po 33 letech, takže jsem kamaráda vytáhnul, aby jsme taky něco udělali. Po 40 pro sebe, trať nádherná, organizace úplně super, fakt perfektně všechno připravený a kolo taky nádherný, trošku náročný v tom kopci, no a běh to už je zasloužený konec, takže jsme to krásně odběhli.
Úžasný to bylo, děkujeme organizátorům. Tak v cíli je další štafeta, tentokrát mladíků. Zeptám se, kluci, jak se vaše štafeta jmenovala a co, jak se vám běželo, jaká byla trať a tak podobně. Brnoš tým a jako trať byla dobrá, bych řekl. No, akorát bylo vedro. Co bylo nejtěžší asi pro vás? Plavání. No, jako plavání po levě jsem měl jako dobrý a kolo, to nevím, to se tady zeptejte pana Forejta. To bylo těžký jako prase. Postupně pak do cíle dobíhali i ostatní účastníci. Jak jeden z nich řekl, vyhráli vlastně všichni, kteří závod dokončili a můžou si právě říkat brdonož. Za malou chvíli se budou vyhlašovat výsledky. Pojďme říct, jak jste spokojený s účastí a vlastně s tím letošním ročníkem? Já jsem mile překvapen, protože po té roční pauze si prostě děti našli zase tu cestu sem k nám. No a ono možná i tím, že jsme už trošku vyhlášený, že máme nějaký pohodový rodinný triatlon tady, dětský duatlon, takže dětí přišla necelá stovka, dospěláků bylo lehce přes 100 závodníků. Věřím tomu, že to všem přineslo zase obrovskou radost a úsměv na rtu. No a no, to není jenom o soutěži, teď bude probíhat takový doprovodný program po tom vyhlášení, pojďme o něm něco prozradit ještě. Tak medailový ceremoniál, dá se tím zakončíme ten závod jako takový, dospěláci triatlon, no a pak tady je připravena dětská diskotéka, dětský den zakončíme obrovským ohňostrojem, zase velká tradice, no a pak pokračujeme samozřejmě fantastickou zábavu až do ranního kuropění. Putovní pohár brdonoše letos získala Alena Šálková a měla z toho opravdu velikánskou radost. Alča Šálková, brdonoška tělo mi duší. Tahle ta frajerka letos vyhrává, jenom prozradit, nejde o čas, nejde o nic, ale tak, jak se nejlépe umístí v celkovém pořadí. Letos to je Alča Šálková, nejlepší brdonoška. Staví garáž, hodí se poukázka. Je to teda do pivovaru. Alčo, pohár, puťák, ale slavná jména z Podlesí všechno. No ne, ne. Samozřejmě, Alčo, každou sobotu v 18 večer chodí jako všichni brdonošové na večer, aby zkontrolovali, jestli oprašuješ pohár, jo? Takže grilovačka a tak dále. Dámy a pánové, nejlepší brdonoška Alča Šálková! Gratulace! No a to je všechno. Holky a kluci, 13. ročník brdonoše je za námi. Vy se už můžete těšit na velikánský ohňostroj, dětskou diskotéku, kterou bude tady řídit DJ Tomáš. No a večer zhruba kolem 7.8. vás tady chci vidět, protože after party pojede v plném proudu. Těšte se na to, brdonoš je tady pro vás. Mějte se hezky a večer se uvidíme. Ahoj!